Prožít večer plný tance a hudby měli možnost návštěvníci reprezentačního plesu podnikatelů, který se ve Zlíně konal už po 11. Tradičně celým večerem provázela Markéta Hrubešová, po jejím boku stanul vůbec poprvé Ray Korantenk. My se známe teda s Rayem samozřejmě od vidění, ale poprvé budeme spolu jako pracovat, ale moc se těším, protože Ray je fajn člověk a je to profík každým soulem. Dvojice v průběhu večera předvedla, že se umí doplňovat a moderování jim klape. Společně provázeli návštěvníky malého a velkého kongresového sálu hotelu Moskva. Pro Markétu Hrubešovou je ples dokonce srdeční záležitostí. Letos ho moderovala už po 6. Já jsem strašně ráda jezdím a tak se sem vždycky těším, protože je to takový něco na půl mezi festivalem a vlastně ta dlouhá zima se překlene a vždycky je tady ples a všichni tančíme a je fakt, že já moc netančím, tak jednou, dvakrát do roka a to právě tady. A o tanci byl celý večer především. V průběhu programu bylo k vidění několik vystoupení moderní aerobik nebo ukázka společenských tanců studia Starlight. Reprezentační ples podnikatelů se každoročně koná pod záštitou senátora Iva Valenty. I letos přilákal pravidelné návštěvníky z regionu.